Dneska jsme se sešli v kanceláři architekta Oty Černého, což je mimo jiné také zastupitel a radní za Pirátskou stranu v našem městě. A Ota Černý se postaral o to, že máme nyní nově v našem městě pozici městského architekta. A jím se stal architekt Petr Kocourek. Vítám vás u nás. Dobrý den. Chci se vás zeptat, jak dlouho trvala příprava a vůbec celé výběrové řízení a proces toho, aby se architekt mohl vybrat? Tak já bych začal svým zvolením do zastupitelstva a zároveň do Rady města, což se odehrálo v říjnu 2018, kdy jsem byl vlastně zvolen do Rady města a mým prvním úkolem, nebo prvním vlastním úkolem, který jsem si vytyčil jako profesí architekt a do Rady města jsem chtěl zařídit stavební architektonickou komisi. To se stalo, stavební architektonická komise byla zřízena hnedka po mém zvolením do Rady města a dalším úkolem, který jsem si vytyčil jako radní města, bylo zřízení funkce městského architekta. Souhlasili s tím všichni radní města? Já, tak samozřejmě tady takováhle funkce nikdy nebyla v nejbližší historii, takže to zbuzovalo u některých radních určité rozpaky. Jaké nejčastější výtky a námitky proti pozici městského architekta se vyskytovaly? Že bude diktovat, jakou fasádu lidi mají mít a že se toho budou muset striktně držet, že jaký oplocení bude mít, že to bude drahý, že ty řešení, které bude navrhovat, budou drahé, že město to bude stát peníze. Podařilo se vám všechny tyhle námitky vyvrátit zastupitelům? Tak samozřejmě byla zpracovaná koncepce, která vysvětluje funkci městského architekta a ukazuje jeho náplň. Tuhleto práci jste měl hotovou kdy? To jsem měl vyhotovený po létě 2019, kdy se sešla ta sestavební architektonická komise, která se usnesla a doplnila mnou zpracovanou koncepci a příkazní smlouvu o další body a tak to šlo do Rady města před Vánocema 2019. A proč jsme tedy neměli městského architekta už v létě 2020? Protože ne všichni radní byli přesvědčení, tak jsme se na radě města domluvili, že se pojedeme podívat do Litomyšle, který je prostě zářným příkladem, jak funkce městského architekta ve městě funguje. Nyní jste tady tedy vy, pane Kocourku. Jak cítíte pozici městského architekta vy? Co bude vaše největší práce v našem městě? No, kolega tady, pan radní Černý to zmínil, je to opravdu pozice externího konzultanta jako městského architekta. Jsem tady jako poradní orgán pro město, jeho vedení, radu, zastupitele. A v současné chvíli musím říct, že se seznamuji vlastně s problémy, protože jsem nastoupil od 1. listopadu tohoto roku a určitě je to pro mě výzva. Běžnou veřejnost asi nejvíc bude zajímat, v čem můžete pomoci jim, to znamená občanům, řemeslníkům, firmám. Jak bude vypadat taková typická návštěva někoho, kdo si chce postavit nebo opravit domek nebo firmu u vás v kanceláři? Tak já bych začal tou vaší otázkou od konce, takže mám pro veřejnost vyhrazené hodiny. Je to každou středu od 3 hodin do 5. Ta první část otázky, ta už je velice těžká, a jak se říká na tělo. Ono to budou jako poskytované konzultaci veřejnosti, jako obyvatelům, stavebníkům a potažmo jejich investičním záměrům. Ale jde opravdu o konzultační činnost, nejde o nějaké diktování nebo prostě rozhodování o jejich záměrech. Veřejnost ale musí chodit na městský úřad nejen za váma může, ale musí chodit na stavební úřad. Jakým způsobem vy můžete být přínosný i stavebnímu úřadu? Stavebnímu úřadu budu poskytovat tak jako městu konzultační činnosti u záměrů, ale neznamená to, že bych rozhodoval o těch záměrech jako ad hoc, jako správní řízení nebo rozhodnutí. Budu zase pouze poradním orgánem pro město, které je účastníkem řízení. Další vaší činnosti bude účast na velkých investičních záměrech města. Jak si takovou účast má veřejnost představit? Takhle. Já když jsem nastupoval, nebo když jsem se přihlásil do výběrového řízení a nastoupil jsem na pozici městského architekta, tak bych
jsem si dal takovou zásadu, že bych chtěl víc vtáhnout veřejnost do toho rozhodování nebo vůbec do toho utváření těch investičních akcí. Proto si myslím, že velice důležitou částí té mé práce bude participace s veřejností. To znamená, co znamená ta participace? Participace to znamená, že už na začátku toho investičního záměru, ne u hotového výsledku, ta veřejnost už bude přizvána k tvorbě zadání vlastně té investice. Bude to s nimi diskutováno, budou brány v potaz potřeby těch obyvatel a další aspekty. Takže budete i iniciátorem těch jednání s veřejností? Chtěl bych být a tak to i to prezentuju i městu. Když se tvoří velký investiční záměr a jedná se o nějakou veřejnou budovu nebo rozsáhlý urbanistický prostor, stává se, že to projektuje nějaký projektant, stavař. Proč si myslíte, že by se těchto věcí měl účastnit architekt? Já si myslím, že právě jak jste to zmínil, jako veřejný prostor, už to slovo, je to veřejný prostor a nemělo by to být pouze inženýrské dílo. Určitě je zde prostor pro to, aby architekt s tím dotyčným inženýrem na tom technickém díle spolupracoval. Když se bavíme o veřejném prostoru, tak v současné době musíme brát požadavky na modrozelenou infrastrukturu. A už ta zelená infrastruktura to je, že by u toho měl být odborník i na zeleň nebo zahradní architekt. Co přesně znamená modrozelená infrastruktura? Já to ještě neslyšel, tohle to téma. Modrozelená infrastruktura, berte to jako jeden pilíř udržitelného rozvoje. Můžeme se bavit dál o cirkulární ekonomice, cirkulárním stavění a tak podobně. Jednou z dalších činností je připravovat podklady k architektonickým soutěžím. Řekněte mi, kdy si myslíte, že se vyplatí pořádat architektonickou soutěž pro jakékoliv stavby, které se tady týkají, a kdy už ne, nebo kdy to není potřeba? No, určitě to je od velikosti tého záměru investičního, od těch celkových nákladů. Nicméně já chápu architektonickou soutěž na veřejné budovy nebo veřejné investiční záměry jako jednu z nejlepších forem výběru vhodného řešení. Vlastně sejde se více návrhů, kterou může i ta veřejnost se seznámit a vlastně to může být začátek té participace s tou veřejností. Nicméně určitě první ten participační krok by už měl být u formulování té zadání té architektonické soutěže. A jak jste říkal, úplně soutěžní podklady a podmínky připravovat nebudu, akorát se na nich budu spolupodílet jako by opět jako konzultant radami a svými podněty. Půjdeme do detailu. Jedním z nejsledovanějších a veřejnosti nejsledovanějších problémů je i městský mobiliář. Stala se nám tady nedávno taková nehoda s objednávkou v mobiliáře, který vyvolal velkou kontroverzi. Jak cítíte tady to? Jakým způsobem se na tom budete podílet? Tak já jsem rád, že tomu říkáte nehoda, že to není tragédie rovnou. Tak s tím se dá furt něco dělat. Nicméně veřejný prostor města je tou nejdůležitějším prostorem, nebo tou částí města, možná větší než jednotlivé stavby. Já vnímám veřejný prostor jako více vrstevnatý, z více pohledů se dá uchopit. Jedním z nich je ten třeba například problematický mobiliář. Nicméně určitě veřejný prostor určitě bude dál diskutován. Co se týká veřejného prostoru, určitě v centru města, tak ten je úplně pod drobnohledem veřejnosti. Takže tady si musíme dávat obrovský pozor a více s veřejností řešit jejich podobu a možnost, aby se k tomu veřejnost mohla vyjádřit. Jedním z hlavních problémů je centrum města, které by potřebovalo oživit. Mnoho lidí a zejména obchodníků, kteří na tom městě fungují, to ale cítí jako problém, který se omezuje pouze na to, zda se tady dá zaparkovat nebo nedá zaparkovat, anebo zda je náměstí průjezdné nebo není průjezdné. Myslíte si vy, že to je ten hlavní problém? No, já už bych právě nechtěl, aby se o centrum města mluvilo jako o problému. Já si myslím, že centrum města by mělo být centrum města a nemělo by být spojováno s nějakými problémy. Takže bych se o tom chtěl do budoucna, aby centrum města bylo živoucí a lidi to vnímali jako svůj výstavní skříň nebo něco, s čím se můžu plně identifikovat.
ta pozice městského architekta je takový běh na dlouhou trať, nebo je to dlouhodobější, ty výsledky budou vidět po delší době. Takže pozice městského architekta by měla být u těch všech investičních akcí být přítomen a dávat prostě dobré příklady, řešení. Tady kolega architekt Černý řekl, že i město se bylo podívat tak, jak to funguje například v Litomyšli, což je úplně zářný příklad, nebo bych řekl dobrý příklad, tak, jak to by mělo fungovat, jak pozice městského architekta, tak spolupráce s městem, tak vlastně jsou tam vidět i ty jednotlivé výsledky. Zatím dali by se jmenovat i další příklady v Čechách, například Děčín, nebo teď mě napadá Kolín. Město se opravdu vydalo touto cestou a jsem rád, že prostě obyvatelům to nebylo jedno a vlastně i to vedení města zřídilo funkci městského architekta. Myslím, že to město bude za tuto pozici v budoucnu rádo, že se to do toho propíše pozitivně. Jednou z prací městského architekta by měla být i edukační činnost. A jak si, co si třeba vy dva pod tím představujete, pod tím pojmem edukační činnost, třeba OTA? Já bych si představoval už, než jsem šel vlastně kandidovat na, do městského zastupitelstva, tak jsme chtěli udělat Dvůr Králové městem architektury, což jsou procházky po významných stavbách nebo urbanistických celcích města. Tu organizaci jsme začali připravovat, ale potom z nějakých důvodů k tomu nedošlo. Teďka jsem to znova oprášel po konzultaci právě s městským architektem. Jak vám se to líbí, tenhle nápad? No, já tenhle nápad vítám, protože určitě ty obyvatelé města by se měli se svým městem více jako ztotožnit. Takže Den architektury je určitě dobrý nápad. Další je prostě ty lidi by měli v tom městě žít. Neměli by ho pouze být jenom pasivními obyvateli, takže třeba jsou další různé akce, zažít město jinak. Já se nebráním ani návštěvám škol, školek, vzdělávání, různých procházek po městě, i když já nejsem zdejší, nejsem rodákem, takže já se budu muset něco doučit, ale zase můžu do toho vnést pohled zvenčí a třeba například některé opomíjené věci nebo obyvatelům zdající se všední, jak můžu vyzdvihnout, aby se na ně dívali jiným pohledem. To znamená, vy už dneska, ředitelé škol, učitelé, můžete si objednat pana architekta, aby si šel popovídat s vašimi žáky o tom, co to ta profese a pozice městského architekta je. Je to tak? Přesně tak a budu rád. Při nástupu do funkce městského architekta jste avizoval, že se chcete účastnit jednání komisí města. Které komise vás zajímají? Kterých se budete účastnit? Z pozice městského architekta je určitě zásadní stavební architektonická komise. Pak dále ten přesah je do komise životního prostředí a okrajově i dopravy, i když městský architekt určitě není specialistou na problémy v dopravě. A co vás dva nyní vlastně čeká na poli architektury našeho města? Jaký největší úkoly tady jsou, hlavně před vámi? No, tak já bych to viděl, teďka skončila architektonická soutěž, kterou vyhlásilo město. Ty výsledky teďka budou zveřejněny, nebo veřejnost bude mít možnost se s nima širší veřejnost seznámit. Takže si myslím, že určitě ta revitalizace Majerovy továrny je prostě jedním ze zásadních investičních akcí města a měla by být dovedena do zdárného konce. Ještě další věc je, co město trápí a co bude trápit město ještě víc, je to, že v těsné blízkosti města povede v nejbližší možné budoucnosti dálnice. Město na to reaguje východním připojením města, ale nikoliv ještě nezareagovala plně západním obchvatem města. Ten je zatím v řešení. Takže teďka nás bude čekat velká komise stavebně architektonická, kde se sejdou i zástupci jiných měst, jako je starostka Hostinného a starosta Vrchlabí, i pan senátor Sobotka vlastně v jedné osobě. A na této komisi budeme řešit, jaký přístup Dvora Králové bude k této problematice dopravy a připojení na dálnici v budoucích letech. Už jste se seznámil s územně plánovací dokumentací našeho města, s těma věcma, které souvisí právě s těmito zásadními problémy dopravy? No, na tohle to mě napadá jenom jedna věc, jako král dálnic, to je takový motto. Takže aby Dvoru Králové nekrálovala pouze dálnice.
ale je to jedno z nejdůležitějších věcí, jak prostě dostat dopravu k dálnici. Určitě ten tlak tady bude velký. V našem městě máme několik věcí, které aktuálně hýbou tím městem. Veřejnosti asi nejvíc problém na výstavbě bytového domu na Berlínku. Seznámil jste se s tímhle s tím a kde si myslíte, že se stala chyba? No, tuhle tu kauzu přesně nemám jako nastudovanou. Nicméně o lokalitě vím, o tom záměru taky. Já z pozice architekta bych se snažil asi najít nějakou cestu. Prostě pro zdravý vývoj měst nebo by rozvoj města je prostě potřeba využívat vnitřní rezervy a nerozpínat se do krajiny, což si myslím, že by měla být zásadní v úzovkách teze dlouhodobější města. To znamená, a do toho spadá i ta lokalita na Berlínku. Já bych, vy říkáte bytového domu, já bych to tak třeba nenazýval, já bych se na to chtěl třeba podívat z většího nadhledu a vymyslet nějakou obytnou strukturu, tak aby měřítkově parametry kapacitami do toho území zapadala a dávala nějaký nový impuls tomu městu a nějaký příklad, jak dál. Dobře. Další problematickou lokalitou je Silvárov, kde, jak jste říkal, město by se nemělo příliš rozpínat a držet tu strukturu, tak Silvárov je okrajová část města a přesto tam jsou navrženy bytové domy a ne rodinné domky. Jak se díváte na tohle? No, tak to nevím. To nedokážu takhle posoudit, nicméně musím to posoudit, jsme z pozice městského architekta. Mm-hmm. Asi ta chyba bude v územním plánu nebo v těch záměrech, ale blíže jsem se s tím opět jako zatím neměl možnost seznámit. Dalším tématem, které se nyní řeší, je Karzit a zóna, průmyslová zóna. Nyní se objevil nápad, že když se Karzitu nepodařilo zrealizovat velkou továrnu na místě, který tomu bylo určeno, to znamená v jediný velký průmyslový zóně, kterou město má, tak se je tlak na to změnit územní plán tak, když tam nešlo postavit továrna, postavíme tam něco jiného. Myslíte si, že je správné měnit územní plán takhle, když se jeden záměr nepodařil? Nebo si myslíte, že by mělo být správné, když se město rozhodlo, že tohle je průmyslová zóna, tak dobře, vy jste neuspěli, tak to prodejte někomu jinému, kdo uspěje, ale neměnit ten územní plán na ruku tomu, kdo to zrovna vlastní, protože jsme se v tuto chvíli připravili o průmyslovou zónu. Jestli bych si mohl vzít k tomu slovo jako já, jako radní města, tohle je dost problematická záležitost. Je to, myslím, že téma, o kterém by se dalo mluvit více než 10 minut, více než půl hodiny. Situace je taková, že prostě to může být hodně komplikovaný. Takže spíš bych to viděl asi víc vstříc tomu investorovi a změnit využití toho území a bohužel hledat novou průmyslovou zónu v rámci města Dvorka nad Labem. Souhlasíte s panem architektem? No, já musím říct jednu věc, že z pohledu opět budoucnosti, tak určitě by se změny územního plánu neměly dělat na objednávku. Nicméně všecko má dvě strany, takže bych se na to podíval i z toho, že vemte si, že systémem budování průmyslových zón, obytných sídlišť nebo sídlišť, zeleně, tak to město zónujeme. A tady bylo zmíněno problém dopravy. Jo? Tak vlastně tato zonace, a ne polyfunkčnost toho území, ale ta monofunkčnost těch území, někde bydlíme, někde pracujeme, někde se rekreujeme, tak vlastně generuje tu dopravu, tu hustotu dopravy. Dalším tématem, které ve Dvoře Králové hodně řešíme, je Tyršovo koupaliště. Jaký úkoly si v tomto směru dáváte vy? No, mohl jsem se s tím areálem už teďka seznámit, i fyzicky na prohlídce. Celý areál mě udivil svojí rozlohou i jako velkorysým založením. Mm-hmm. Určitě je tam spousta přístaveb, dostaveb a nevhodných věcí, takže včetně sadových a zahradnických úprav následných. Ale ta kostra, to historické založení ještě je tam čitelné, takže bych jako viděl to podpořit a dostat zpátky tu funkci. Nicméně současná doba už má prostě jiné podmínky a požadavky na využití těchto areálů. Určitě by to měl být sportovně rekreační areál, který by neměl fungovat jenom po určitou dobu sezóny, kdy je vhodné období ke koupání, ale měl by tam být život. Je to přeci jenom, i když je to v okrajové části města,
tak je to stále veřejný prostor. Vlastně spravuje to město, vlastníkem je. A mělo by to sloužit široké veřejnosti a co nejvíce dní v roce. Dobře. Děkuji. Já mám poslední otázku na každého z vás. Zkusíme stručnou. Jak vidíte naše město za 10 let? Tak to je docela složitá otázka, ale rozhodně za 10 let, tak viděl bych, že by byly vyřešeny problémy v územním plánu, kterých je nesčetně. Byl by udělaný nějaký rys koncepční, který by ten územní plán zceloval a dělal ho srozumitelnější, logičtější a funkčnější. A plus by byla za 10 let už vyřešená ta doprava a ta připojení na tu dálnici. A plus samozřejmě v tom územním plánu udělaný hezký červený barvy pro rodiny bydlení a bytových zón, bytových jako bytovek a samozřejmě některé z nich už zrealizované. A vy? Já to budu stručnější, já řeknu, že určitě by to mělo být město lepší a se spokojenými obyvateli. Děkuji vám za rozhovor. Taky. Taky. Naschle. Naschle. A loučím se s vámi.